Dámy a pánové, vítejte na aktuálním briefingu ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka k problematice šíření viru Zika. Prosím pana ministra o slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové, já vám děkuji, že jste přišli. Já bych především chtěl vaším prostřednictvím uklidnit českou veřejnost, že co se týče rizika přenosu tohoto viru v České republice, tak je prakticky nulové. Dovolte mi nejprve zrekapitulovat základní poznatky, které o tomto onemocnění, respektive viru, máme. Epidemie tohoto viru se šíří v Latinské Americe, kde zaznamenány již stovky případů. Jde tedy o zvláštní virus, který je přenášen bodnutím komára rodu Aedes aegyptus. Projevuje se u nemocných v podstatě obecnými chřipkovými příznaky, to znamená bolestí hlavy, svalů, kloubů, zvýšenou teplotou, plus je tam vyrážka v obličeji, která se šíří postupně na zbytek těla, může být doprovázený zánětem spojivek. V podstatě u těch nemocných nic nehrozí, problém je jenom v případě těhotných žen, kde bylo tedy zaznamenáno, že tento virus poškozuje plod a dochází k zastavení růstu mozku. Medicínsky tedy se ten stav označuje jako mikrocefalus. V Evropě jsme tedy zaznamenali mediálně zatím první případ v Dánsku a ve Velké Británii, nicméně oficiálně na oficiálních institucích toto onemocnění ještě nebylo hlášeno, čili zatím je to potvrzeno jenom z médií. Inkubační doba je 3 až 12 dnů a ministerstvo zdravotnictví už konzultovalo tu situaci s ministerstvem zahraničí a doporučujeme tedy těhotným ženám, aby nejezdili do zemí Latinské Ameriky. Přesný seznam těch zemí vydá ministerstvo zahraničních věcí. Děkuji, prosím, prostor pro vaše otázky. Představá prvá český rozhlas, mě by zajímalo, jestli víte, zda virus může být rizikový i pro ženy, které vlastně potěhotní až po té, co prodělají chorobu. Ta situace vypadá následovně, tak jak jsem řekl, ta inkubační doba je 3 až 12 dnů a z hlediska jakési bezpečné rezervy ženy, které otěhotní měsíc po onemocnění, tak již žádné riziko nemají. To znamená, ta riziková doba je do jednoho měsíce po prodělání toho onemocnění. Prosím další dotaz. Dotazy nejsou? Děkujeme vám za účast. Naschledanou. Děkuji. To onemocnění samo o sobě neprobíhá nějak dramaticky, v podstatě jenom běžné chřipkové příznaky, plus vyrážka v obličeji, eventuálně zánět spojivek, šíří se přenosem bodnutí komára. Velkou zákeřností tohoto onemocnění však je, že u těhotných žen může vyvolat poškození plodu a to zastavení růstu mozku toho plodu. V České republice teď samozřejmě nic takového nehrozí, jednak tedy není ten komár přítomen tohoto rodu, který to přenáší, a my proto jenom doporučujeme těhotným ženám nebo ty, které se chystají otěhotnět, aby se vyhnuli cestám do Latinské Ameriky. V nějakém kontaktu se zeměmi, které vlastně mají tady tu nákazu, je Dánsko, Velká Británie? Jsme, Česká republika je samozřejmě zapojena do toho evropského systému pro kontrolu infekčních nemocí, nejenom tohoto, ale všech ostatních. Zatím v tom oficiálním systému toto onemocnění z Dánska nahlášeno nebylo. Reagujeme tedy na případ z médií, uvidíme, jestli bude potvrzeno. WHO také uvádla hypotézu nepotvrzenou, že se může přinášet vlastně i sexuální Toto nebylo potvrzeno, zatím nebyl potvrzen jediný případ přenosu z člověka na člověka, potvrzen je jenom přenos tím komárem. Nicméně je pravda z hlediska toho, že ten virus je obsažen v krvi a přenáší se tím pádem krví přes toho komára, že je doporučeno řekněme, na tuto cestu přenosu myslet a řekněme, pokud partner nějaké ženy by měl toto onemocnění, tak samozřejmě zamezit sexuálním kontaktům po dobu inkubační doby tohoto onemocnění. A po jak dlouhé době odezní, pokud je někdo nakažený v těle? Trvá to zhruba běžně jako normální chřipka, čili plus minus kolem těch 7 dnů. Inkubační doba se uvádí 3 až 12 dnů z hlediska nějaké jistoty a potom řekněme bezpečný průběh těhotenství se doporučuje měsíc po ukončení tohoto onemocnění. Děkuji.
bude Česká republika nakupovat nějaké testy, podle kterých se zjistí, jestli tam je přítomnost? Státní zdravotní ústav, jeho laboratoře už objednali testy na toto onemocnění, čili toto bude k dispozici. Co se týče léčby, tak tam žádná speciální léčba není, podobně jako se léčí chřipka, jde spíše o symptomatickou léčbu, čili speciální léky na toto onemocnění neexistují.